Zdravím všechny, mé jméno je Hendis, já vás vítám u dalšího dayvlogu. Dneska to bude velice rychlý, protože není mi vůbec dobře, jo. Několikrát jsem dneska třeba už zvracel, bolí mě hlava jak svině, mám teplotu a zítra máme tam blindbox akci. No, na kterou bohužel teda nepojedu, jo. Protože se tam takhle. Protože fakt prostě takhle bych tam nebyl schopný bejt, kámo, vypadám jak debil, úplně, hrůza. Tímhle videem bych se chtěl omluvit všem, co tam přišli a čekali mě tam, co se to děje tady. Bohužel se tam nedorazím, ale vynahradím vám to, takže stačí sledovat můj Instagram, zavináč Jendoslav, anebo Instagram Blindboxu, zavináč Blindbox.cz. Protože budeme dělat nějakou jakoby akci, jo, kde budu teda asi jenom já s blindboxem a prostě nám to tak nějak vynahradím tenhle ten srázek, protože jak víte, tak já žádný srazy zatím nedělám, ale chci to začít dělat, chci se začít aspoň mezi lidma začít za prvý socializovat a za druhý chci se s váma zbližovat, no ale celý den tady prostě ležím a už doufám, že prostě to přejde a ono prd, jo, ono prd, teď je třeba 9 a prostě napsal jsem už chvíli, že bohužel nedorazím, že prostě jsem moc grogy, no. Hele, uvidíme se zítra u vlogu dalšího, nevím, jak mě bude zítra, každopádně to bude všechno pro tenhle stand, teď jsem se rozvostřil, sakra. Každopádně, tohle to byl takový rychlý infovlog, omlouvám se, že jsem v něm nebyl nějak energický nebo takhle, jo, pozitivně naladěný si se sem, i když jsem smutný, že tam prostě nepojedu, jo, teďka to zní fakt prostě jako nějaký takový klišé, že vám v podstatě lezu do prdele, že tam nejedu a přitom třeba vůbec nejsem smutný. Jenže já nejsem jako tyhle ty youtubeři, já to fakt myslím upřímně s váma všechno a prostě když něco řeknu třeba i s prostou věc, tak prostě je to upřímný, jo. I když to třeba není nejlíp řečený, je to vždycky z mojí strany upřímný. A těším se na ten sraz, až uděláme, jo. Budu to dělat nějaký nejbližší weekend, co budu mít volný, tak prostě pojedu do Prahy a uděláme sraz třeba v sobotu asi. No jo, pravděpodobně v sobotu. Nevím kdy, nevím jaký weekend, vůbec nevím, ale chtěl bych to stihnout ještě v listopadu. Každopádně, tohle bude všechno pro tenhle ten vlog, já doufám, že se vám líbil, nebo nevím, co by se vám na ně mělo líbit, ale byli jste informovaní o tom, že prostě nedorazím na blindbox akci a proč možná taky dneska vyšlo jedno videjko a zítra teoreticky vyjde buď jedno nebo ani jedno. Každopádně, myslím, že to je krásně, počkej, já vlastně tyhle vlogy nesestříhám tím pádem. Takže vyjdou třeba 3 vlogy v jeden den, no, super. Každopádně, vy se mějte krásně, nezapomeňte se nechat odběr, pokud jste na tomhle kanále nový, tady máte odkazy na doporučení, nevidíte tady odkaz na koupení merče. Mějte se krásně, uvidíme se zítra, zatím čahoj.